Takže pokračujeme na společnosti Tekovia. Jsme na řepce od růda Pladuka. Velice plastická. Písevek je tu velice příjemný. Je tady do 40 rostlin na metru čtverečním. A co je velice dobře, mimo damu už to dostalo prakticky veškerý dusík. Dostalo to 3 metráky dasy a 2 metráky letku. Dam půjde ve velice blízké době, předpokládám. A ty rostliny nejsou přehoustlí, vypadají velice pěkně. Podíváme se, jak to ještě vypadá uvnitř. No a předpokládám, že tady byla i poměrně, buď mají slušnou zásobenost borem, anebo tady na podzim bylo minimálně litra, půl boru. Nebo kolik tady bylo boru na podzim? Boru jsme dávali, myslím, že len s Neujonem. Ano, jo, takže byl teda v zásobě, byl k dispozici, jasně. No, takže to vypadá to pěkně. Ta samá situace jako ve většině těch řečích porostů, co se týká našich přípravků, nedoporučoval bych sem teďko Fulham, protože má to slušný kořeny, je tady dobrá hustota. Poroste to rychle a velice brzo se to dostane do poloviny prodlužovacího růstu a tam bych dal litr stimulu. Tam bude ovlivňovat ještě i kořeny, ale hlavně zadržení vody v rostlině. Plánujeme linksem. No, ano. Ale co bych sem dával už teďko po 2 deci, taky 3D smáčedlo už na zadržení vody v rostlině od samého začátku, aby se neztrácela voda, protože... Nurel, links, bor a možná k tomu dát 3D smáčedlo do toho může přijít. Takže pokračujeme ve společnosti Tekovia, jsme tady v Ontáriu, výsevek byl 70 rostlin, tuším, což je hodně. Báli se, že to nevzejde, tak jako na mnohých jiných farmách, ale zase na druhé straně byl tu na podzim kvalitní výživa a ty rostliny na tu hustotu, jsou tu slabé rostlinky taky, podíváme se i na slabší, ale ty rostliny nevypadají zas tak špatně. I když si myslím, že teď jsem vzal rostlinku, kde bylo trošku místa, potom se podíváme do hustšího. Tyhle hustý porosty budou potřebovat Fulham, budou potřebovat pomoc zvětšit objem kořenové soustavy. A samozřejmě už teď na jaře veškerý dusík, jako klasicky, dokud je vláha, tady to je hlavně suchá oblast. Takže je vidět, že tady opravdu není žádný deficit boru. Byl tu na podzim, tu byl váš bor, že jo? Takže umix bor. Je vidět, že to funguje. A vemu ještě z větší hustoty malé rostlinky. Co jsou tady při sobě. Zase nevypadají úplně špatně, jako jsou to rostlinky nízký, podsaditý, na tu velkou hustotu mě ani nepřipadá, jako kdyby tady bylo 70 rostlin, spíš si myslím, že možná i míň, že by to mohlo být, tady malinko možná, byly 3 u sebe, takže se tam mydlili trošku o výživu, je tam malinko vidět deficit, prostě pokud se sem vrazí litr Fulhamu teďko na začátku, tak by to mělo vrátit do hry 20% výživy, která tady je, aby vlastně, pokud tady jsou zredukované kořeny, hlavně tady v těch oblastech, kde ty rostlinky jsou takhle jedna vedle druhý, tak tam v podstatě to bude mít smysl podpořit. Jestli potom bude mít smysl dávat ještě stimul, anebo jenom to udržet třeba na 3D smáčedle, to se uvidí potom. Kdybyste šli na 30 rostlin na metr, vůbec nic se neděje. Nebojte se toho. I když vám vzejde 1/3, pořád jste na maximu. Z 8 kytek uděláte 3 tuny. A tak toto jsou různé. Já vím, no. Podle HTS. Vůbec se nemusíte chodit, jako u pšenice, je to něco jiného. 0,5? Ne, 0,7. Jo. To je celá vytupá, ne? Ano, a když jste viděli, že podmínky do jakých se to zakládalo, tak... Ale to je každý rok. A pak máte taky přerostlí, nejsou přerostlí. Ale mali jsme aj tak, že jsme mali 10 jedincov na metri štvorcovom. Aj také roky jsme mali. No. No tak jste hli nervy, ty přijde se jedinci. Ne, jako... No, když to vemu tady, to je taková normální hustota, co tady je. Nedá se o tom říct, že by to byla tragédie, to v žádném případě ne, ale už vidíte, jak ty rostlinky si vzájemně redukují kořeny, na nic nejsou to žádný pořádně větvený pařáty, co by to chtělo. Jo? A tam máte právě tu redukci v příjmu dusíku o nějakých těch 20%. Tohle teda taky Ontário. Ontário. Teď jsem jí přeříz, ale já se chci podívat sem, že mě to nevadí. No, ale ten bor tam nechybí. Bor tam nechybí. Pravda je taková, že dneska už vlastně, že dneska hodně farem chodí až na těch 5 litrů boru. Ale jdeme aj teraz no, s borem zase. Jo, jako ta vysoká koncentrace řepek vyčerpává ten bor a v podstatě dneska třeba Poláci na Velkopolský 750 gramů boru v podzim plus jaro, to je standard. No, jdeme s borem znovu. No. Je to hustý, jo. Tady když se podíváte takhle, tak ty rostlinky jsou slabý a tamhle, kde to je malinko naředěnější, jsou krásné kytky. Máme farmy, které jsou ve srovnatelných suchých oblastech a jdou prostě do nižších výsevků a vydělávají na tom. Byl jsem na jedné farmě v jižních Čechách, kde tenkrát jsem agronomovi říkal o nižším výsevku a on mi říkal, my jsme tady před 3 rokama omylem vyseli půl výsevní jednotky a šli jsme okamžitě o tunu nahoru. Od té doby sejou 0,6, 0,7. No. Jinak do tohohle porostu samozřejmě, tady už asi skoro všechen dusík je mimo damu zase. Mimo dam. No, takže to je dobře. Sem bych určitě dal Fulhum na zvětšení objemu kořenů a pak se uvidí, potom možná bude stačit 3D smáčedlo, jenom nějak pomalinku, po malých dávkách tam dávat a držet vodu v rostlinách. A jinak, když už máte tyhle vyšší hustoty, možná by to chtělo jít do těch odrůd, co pracují s velikýma semenama. Rohan, Jimmy, jo, který ve finále si to umí ještě vykompenzovat celý ten stav toho porostu ve finále a umí to ještě dotáhnout ve finále ve výnosu. A budete zase tím, že máte větší hustotu, budete muset víc hlídat zdravotní stav. Ano.